Dobrý den dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa Alice Check. Moje jméno je Honza Březina a mám tady sluchátka. Přátelé, ne, není to nuda, je to úžasný, protože tyhle sluchátka jsou asi jedna z nejlepších alternativ k AirPods Pro, pokud nějakou takovou alternativu hledáte. A hlavně mají neuvěřitelně dlouhý název a mají strašně moc neuvěřitelných technologií, které najdete na krabičce. Takže přátelé, já to budu číst, jo. Anchor, což je docela fajn firma, která má svoji tradici a, a produktům z té oblasti příslušenství se věnuje dlouho. Soundcore, to zní super, ale tím to nekončí. Liberty R2, což zná, pod tímhle dlouhým názvem se schovávají neuvěřitelně šikovní špunty do uší, který slibují parametry, které jsou velmi blízké AirPods Pro, nebo v některých věcech dokonce AirPods Pro předčej. A my se dneska podíváme na to, jak je to ve skutečnosti. Takže přátelé, to první, co uvidíte, když si vezmete tu krabičku, je to, že jsou to R2, což znamená, je to druhá generace sluchátek. Enker už měl první generaci, změnila se nám poměrně hodně věcí. Za prvé předělali trošičku krabičku, která je teď matná a je, není už leštěná, takže neklouže v ruce, což je pozitivní. Já mám bílou verzi, která upřímně řečeno za mě není zdaleka tak hezká jako ta černá. Sáhnul jsem vedle, moje chyba. Pokud můžu doporučit, černý vypadají líp. Jak sluchátka, tak ta krabička. Ta bílá krabička v tom matu vypadá jako vlastně šedá krabička a furt z toho mám takový pocit, jak kdyby byla ušmudlaná. Můj subjektivní pocit. Jo? V každém případě neklouže v ruce, což je dobře, Micro nahradilo USB nahradilo USB-C, což je rozhodně dobře, to tady dlouhodobě tlačím. Přibylo tady párovací tlačítko, což je taky dobře, protože to výrazně zpřehlednilo situaci, k tomu se dostaneme. A navíc to má bezdrátový nabíjení, takže když to položíte na podložku, která nabíjí, tak se ty sluchátka budou nabíjet, pokud nechcete zapojovat kabel. Jo, to jsou hlavní změny. Další změna je, že tady mají něco, čemu říkají Diamond Couted Drivers. 6 mm měniče, který mají diamantový povrch, Anker slibuje výrazně lepší zvuk. Můžu říct, že je tam určitě víc basů. To ano, zdaleka ne tolik, kolik dělají bíci, ale jsou tam výraznější basy. Ale ke kvalitě zvuku se ještě dostaneme. Když se podíváme na technické parametry, které jsou tady vzadu, tak se dozvíte, že to má teda super zvuk, ohodnotíme. Má to čtyři mikrofony, na každém sluchátku jsou dva mikrofony, jeden, co snímá vás, jeden, co snímá okolí a jejich úkolem je vyčistit kvalitu hovoru. Není to tak daleko, kde je Jabra, protože ta těch mikrofonů má víc, ale je to slušný, funguje to. Pozor, je tady napsáno, že to má Uplink Noise Cancellation, z čehož by někdo nepozorně mohl odvodit, že to má aktivní potlačování vnějšího ruchu, což nemá. Na rozdíl od AirPods Pro, tohle má pouze aktivní čištění zvuku hovorů, což znamená tu spolupráci těch dvou mikrofonů, jinak to odhlučnění vnější je čistě mechanický, čistě pasivní tím, že si nacpete špunty do uší. Což je za mě v celku v pohodě, jenom aby jsme v tom měli jasno. A potom tady máme výdrž 7 hodin na jedno nabití, Můžu potvrdit, že jsem se dostal velmi blízko k sedmi hodinám. Ono upřímně řečeno je to skoro jedno, protože málo kdo poslouchá 7 hodin v kuse hudbu, ale při dlouhém letu jsem to zkoušel a opravdu to bylo skoro 7 hodin. S nabíjením v krabičce je to 28 hodin, což znamená, parametry srovnatelný s AirPods Pro slibují, že během prvních 10 minut nabití dostanete 2 hodiny provozu. Takže přes to USB-C, samozřejmě ne přes bezdrátový nabíjení, ale přes USB-C, velmi rychle dostanete zase první dvě hodiny provozu, což je super. Otázka, co to dělá s baterkou, ale to nedokážu posoudit. Ty sluchátka mají odolnost podle standardu IPX5, což znamená, můžete s nimi i do silného deště, což je dobře, a v tom předčí to, co nabízí Apple, takže je to dobrý. Když se podíváme dovnitř do krabičky, tak tam máte samozřejmě krabičku sluchátka, to byste čekali. Já tady takhle a to odšpuntuju, vytáhnu ten spodeček, což vy nevidíte, ale ono tam není o co stát. A pak tady máte nějakou hromadu návodů, OK. Máte tady hromadu silikonových špuntíků, což je příjemný, protože jsou tady čtyři velikosti, takže si to můžete dobře srovnat do uší. Dokonce v mém případě v každém uchu mi sedí jiná velikost a je to důležité. Jednak kvůli kvalitě zvuku, druhá kvůli odlučnění. A je tady samozřejmě AC -čkový kabel, abyste to dokázali nabíjet, pokud máte klasický A konektor. Bohužel tady není kabel CC, ale to je problém, který má většina výrobců. Co je na těch sluchátkách zajímavý, jedou plně na Bluetooth 5 a každý to sluchátko je samostatný. Takže buď je můžete poslouchat stereo, nebo můžete poslouchat samostatně pravý tlačít sluchátko v monu, nebo můžete poslouchat levý sluchátko v monu a, a to druhý dobíjet. Což je paráda. To je, to je super. To je přesně to, co byste si představovali. Za mě to funguje velice hezky. Musíte si dávat pozor, abyste je správně spárovali. Já, protože jsem si samozřejmě nepřečet návod, tak jsem udělal to, že jsem nejdřív vyndal sluchátka a z krabičky dal si je do uší, začal jsem je párovat a spárovalo se mi vždycky jenom jedno v tom mono režimu, což je chyba moje jakož to uživatele. Správný postup je, že jenom otevřete krabičku, čím se ty sluchátka aktivujou, přidržíte to tlačítko ze spoda, čím zapnete párovací režim a spárujete s telefonem, pak to funguje správně a bez problémů a spáruje se to v tom stereo režimu. Jo, když mi dáte jenom jedno sluchátko, tak se spáruje jenom jedno sluchátko a jedete potom v tom monorežimu, což se může hodit, pokud to chcete používat jako handsfree, protože každý z nich můžete mít 7 hodin, to druhý dobíjet, je to v zásadě jako nekonečný proces. Takže tu Bluetooth 5 zvládli velmi hezky, spojení je stabilní, neměl jsem s tím problém, není tam žádný spoždění, takže když se díváte na video, tak ten zvuk je krásně synchronní, dosah po velké místnosti úplně bez problémů. S ničím z tohohle jsem nebojoval. ty sluchátka mají senzorický tlačítko tady v těch místech, kde můžete buď ťuknout, nebo double tuknout, anebo přidržet, což jsou tři různé situace, které máte. Dobrá zpráva je, že v aplikaci můžete nastavit, co která z těchto funkcí dělá na každém jednotlivém sluchátku? Takže si můžu přehodit význam pravý levý sluchátko, pokud chci používat jenom jedno. Nebo si můžu říct, že se mi víc hodí přidržením hlasitost místo asistenta. To jsou všechno skvělé věci, kterými zase u AirPods pro upřímně trošičku chybějí. Víte, že jsem to kritizoval, když jsem testoval Apple. Tady je to udělané dobře. Co tady není udělaný úplně stoprocentně, je to fungování toho tlačítka samotného. Takže se mi stávalo někdy, že když jsem měl čepici nebo kapucu a pohnul jsem hlavou, tak se mi náhodně zmáčklo to senzorické tlačítko, přestože jsem se ho nedotknul, což je nepříjemný a je to problém všech senzorických tlačítek a doufám, že se to jednou ty výrobci už odnaučejí. A druhý problém je, že někdy se mi stalo, že to sluchátko nezareagovalo na první pokus, zejména na jednotu tuknutí, to Ty sluchátka ne vždycky stoprocentně zareagují. Osobně si myslím, že je mnohem lepší dvojité ťuknutí nebo přidržení, k čemuž postupně všichni výrobci docházejí. A já jsem si tady přes aplikaci přepároval tyhle ty věci, a pak jsem s tím neměl problém. Takže na tohle je potřeba si dávat pozor, počítat s tím. Jo. Na těch sluchátkách jsou diody, které poměrně často a intenzivně blikají, takže v noci vypadáte trošičku jako IT, ale aspoň víte, v jakém je to stavu. Jo, v návodu přesně najdete a víte, co ty sluchátka dělají, což je za mě taky dobře. Když už se bavíme o aplikaci, tak strašně důležitá věc, kterou chci u těchto sluchátek ocenit, je to, že tam mají vestavěnou technologii, který se říká Hear ID, což znamená, přímo v aplikaci si můžete pustit test sluchu, zvlášť pro pravý, zvlášť pro levý ucho, a oni vám změřejí, jak dobře slyšíte jednotlivé frekvence a nastavějí vám podle toho ekvalizér, zvlášť pro pravý, zvlášť pro levý ucho. Tuhle technologii taky známe, já ji mám třeba u sluchátek Bayer Dynamics a je skvělá. Za mě je to strašně důležitá věc, Protože sluch je velice subjektivní, individuální záležitost. Každý máme nějaký problémy, každý na každý ucho slyšíme trošičku jinak. Takže v tomhle šel Anker uh, daleko a v týdle cenové třídě je to za mě jako úžasný benefit a nevím o nikom jiném, uh, kdo by v týdle cenové kategorii Hear ID nabízel. Rozhodně si ho nastavte. No a tím se dostáváme ke kvalitě zvuku což je věc, kterou, kterou, je poměrně těžký hodnotit, protože je subjektivní. Já jsem se podíval na schvál na několik video recenzí, jak českých, tak zahraničních. Každý ten recenzent hodnotil kvalitu zvuku trošičku jinak, což pravděpodobně je dáno tím, že každý slyšíme subjektivně, anebo je tam tak velká variace mezi jednotlivými kusama. A za sebe můžu říct, že jsem úplně v pohodě s basama tady u těch sluchátek nejsou přehnaný jako v případě a, bíců, ale jsou výrazný, jsou barevný, jsou prokreslený, jsou super. Středy jsou trošičku utlumený, ale jsou pořád prokreslený, krystalický, dobrý. Vejšky mi tam upřímně trošičku chybějí. A, což znamená, za mě zvukově a, jsou tyhle ty enkry o trošičku horší než Airpody Pro, ale každý asi jako očekáváme od hudby něco trošičku jiného. Jejich výhodou je to Hear ID, takže si dokážete skorigovat ten zvuk velmi dobře. Případně je tam milion přednastavení nějakýho ekvalizéru, takže pokud chcete jít touhle cestou a zmršit ten zvuk nějak, jak vám to vyhovuje, tak samozřejmě můžete. Jo? Poslední věc, kterou bych měl zmínit, je to, že ty sluchátka mi dělali dvě věci, které byly zvláštní, a mně se nepodařilo během těch. Skoro dvou týdnů, co je testuju, zjistit, jestli je to nějaká moje chyba nebo je to vlastnost těch sluchátek. Jedna věc je, že ty sluchátka občas jemně bzučejí, pokud jedete v metru nebo jedete v tramvaji. Což Bluetooth zařízení občas dělají a nevím, jestli je to o nastavení, jestli je to o interakci s těma elektromotorama nebo jestli je to problém tohohle kusu. Nevím, jenom říkám, že se mi to dělo. A druhá věc, která se mi s těma sluchátkama občas děje, je to, že se mi náhodně o jeden stupínek mění hlasitost. Vidíte to na telefonu, že poposkočí tam a zpátky, a což může být buď problém těch dotykových plošek, a nebo to může být problém tohohle kusu, a nebo to může být problém firmwareu, protože a tady čeká nový firmware a mně se to ještě nepodařilo nainstalovat. Ta instalace mi vždycky spadne v nějakých 27%. Tak nevím, možná už tenhle problém vyřešili. Jenom zase říkám, mám takovou zkušenost a je to tady. A pokud bych to měl shrnout, ty sluchátka jsou odolný, mají velmi rozumnou výdrž, mají velmi komfortní nabíjení, informují vás o všem, co potřebujete, což znamená, když otevřete trošku krabičku, vidíte tady stav baterky té krabičky, dobře se v uších, jsou lehký, nepadají. Jsou vhodný pro sport, protože mají odolnost, mají Hear ID, což je pozitivní, mají konfigurovatelný ovládání, což je velmi příjemný, mají slušný zvuk jako handsfree, ne tak dobrý jako Jabra, ale absolutně srovnatelný s AirPods Pro. Takže celkově já si myslím, že tyhle ty sluchátka za cenu, která je zhruba poloviční, co stojí AirPods Pro, jsou velmi rozumná volba. Jasně, jsou tam nějaké limity, které se za mě týkají zejména těch senzorických tlačítek, které nejsou vždycky úplně spolehlivý a je to absence dobře prokreslených vejšek, která trošičku degraduje ten jinak velmi slušný zážitek z toho zvuku jako takového. Takže pokud se chcete na cokoliv zeptat k těmhle sluchátkům, napište mi dolů do diskuze. Nevím, jestli mají Flawless Call Quality a jestli diamantový měníče jsou to, co musíte nutně mít. V každém případě jsou to sluchátka, které jsou spolehliví, které mají velice zajímavý set vlastností a ty věci, které mi tam vadějí, nejsou zas tak tragické, abyste řekli, že se ty sluchátka nepovedly. Takže přátelé, Anker Soundcore Liberty Air 2. Jsou dokonce totálně wireless. Jo? To, je, to je fascinující. Ten marketing se opravdu vyblbnul. A za mě fajn sluchátka. Chcete něco vidět? Zeptejte se, sdílejte, lajkujte. A já se příště budu těšit na skledanou. Ahoj!